Zápas legend se uskuteční 10. února v pražské O2 aréně jako odveta derby se Slováky. První vzájemné střetnutí hokejových hvězd hostila v září Bratislava. Češi zvítězili těsně 5-4. Zápas sám o sobě měl velký náboj, takže myslím, nebo věřím tomu, že kluci ze Slovenska nám budou chtít jejich porážku oplatit tady u nás doma. Máte krásnou arénu a těším se, tak hrát v O2 aréně, tak to je zážitok, no a samozřejmě, myslím si, že čo já mám známých veľa Slovákov, se těší na tento souboj. I tentokrát se na ledě představí hráči, kteří na svém kontě mají celou řadu úspěchů, včetně titulů mistrů světa. Svou účast přislíbili Petr Nedvěd, Robert Reichl, Jaromír Jágr či Patrik Eliáš s Janem Hlaváčem. To začíná právě tím týmem a klukama v Nagánu a pak vlastně ten český hokej jel na takový fantastický vlně, kdy se mu opravdu dařilo a ty týmy prostě několik let za sebou podávali takový výkony, na který český národ mohl být pyšnej. Celá akce zároveň bude ve znamení slavného výročí. V únoru uplyne 25 let od okamžiku, kdy čeští hokejisté ovládli olympijský turnaj v Nagánu. To Nagánu asi je vlastně nějaký takový fenomén, jak mám možnost vnímat mezi lidma a říkám 25, to je fakt jako už to už je čtvrtstoletí, to už je fakt nějaký čas. Člověk rozpomíná už na nějaký detaily samozřejmě hůř, ale to gro té olympiády zůstává si myslím v nás všech, nejenom ve mně, ale asi hlavně vybavuju tu úžasnou partu těch kluků.